sobotu 28. februára odohralo FK Pohronie posledný domáci zápas v základnej časti Fortuna ligy. V 21. kole základnej časti privítalo Pohronie na domácej pôde mužstvo AS Trenčín. Prvé domáce zápasy odohrali Žiarčania na Žilinskom trávniku a takto bol prvý zápas v jarnej časti Fortuna ligy na ihrisku pod Šibákom. Prvú šancu mali hostia z Trenčína v 3. minúte. O 2 minúty neskôr mieril Martin Adamec vedľa. Ani ďalší priebeh neprinesol veľa vzruchu. V 16. minúte mieril Trenčan Kadák nad. O 2 minúty neskôr vysunul Fadera Blahúta, ale ten proti obrane Trenčína neúspel. V 22. minúte pálil Adler vysoko nad. Obidve mužstva svoje pološance nedokázali dotiahnuť do úspešného konca. V 29. minúte poslal Mazan svoju prihrávku či strelu cez celú 16, ale Adler na ňu nedosiahol. V 32. minúte sa do šance dostal Blahút, ale z bezprostrednej blízkosti mieril vedľa. V 40. minúte sa do šance dostal Adler, ale trafil len bočnú sieť. Prvý polčas skončil bez gólov 0-0. Aj v druhej časti sa viac bojovalo, ako hralo. V 51. minúte mieril Trenčan Kmeť nad bránu Pohronia. V 69. minúte sa do šance dostal Chvieja, ale mieril priamo do rúk brankára Trenčína. V 72. minúte sa k zakončeniu dostal Horto, ale jeho strela šla mimo. Neúspel ani Chvieja hlavou v 80. minúte. Jediný gól v stretnutí strelil Trenčín v 85. minúte. Po rýchlom protiútoku sa k lopte dostal Četakovič, ktorý prekonal brankára Jenča. Pohronie už v snahe o vyrovnanie neúspelo a tak sa zápas skončil víťazstvom AS Trenčín 1-0. For sure, really happy with the victory after... Sme veľmi šťastní, bolo to ťažké stretnutie, vyhral šťastnejší tím. Tak ako sme vyhrali, mohli sme aj prehrať. Bol to boj oboch tímov o 3 body na ťažkom teréne, nedal sa na ňom hrať kvalitný futbal. Môj tím ukázal silného ducha, takže môžem byť s touto stránkou spokojný. Urobili sme týmto výsledkom dobrý krok v boji o prvú šesku v tabulke, ale máme ešte jeden pred sebou. To utkání svým průběhem víceméně naznačovalo, že bude o jednom gólu a ten tým, který ho vstřelí, tak zřejmě bude na konci utkání ten šťastnější. Já musím říct, že my jsme za tím gólem šli, že ti hráči dobře pracovali, bojovali, řekl bych o každý centimetr toho hřiště, snažili se. Nicméně dneska nám tam prostě něco scházelo, dneska nám tam v té ofenzivní části prostě chybilo možná kousek štěstí, možná kousek přesnosti, možná kousek větší vůle dotlačit ten míč do brány a de facto získat to vítězství na svoji stranu. A taky nám schází to, že pakliže ho nezískáme na svoji stranu, tak ten utkání je potřeba, aby jsme dovedli alespoň do remízy, neinkasovali ten gól a tím pádem brali bod, který může být v celém kontextu té záchrany jako velmi důležitý.
Takže dnešní utkání, z toho jsme zklamaní, prostě nebo já jsem zklamaný, všichni jsou zklamaní, protože jsme prohráli doma. Potřebujeme samozřejmě doma i vyhrát na domácím stadionu pro fanoušky, kteří nás podporují a tak, aby jsme jim udělali prostě radost, nejen jim, ale samozřejmě i sami sobě, ale získali potřebné body. Takže pochvala pro tým, jak to odbojovali, na druhou stranu prostě je to zklamání za to, že jsme ty tři body nezískali, nebo aspoň bod. Jdeme od jednoho zápasu ke druhému zápasu, soustředíme se na každé utkání, které je před náma, a nepřemýšlíme úplně v celém kontextu té tabulky, že bychom se dívali prostě nahoru, díváme se spíš dolů, kdo nás doskakuje, a snažíme se v každém utkání získat nějaký bod, kam nás to přivede, uvidíme. Takže na jedné straně ano, můžeme být s určitým progresem spokojeni, prostě prohrajeme dvakrát po sobě 1-0, s tím spokojení být nemůžeme, a prostě někde je potřeba, aby jsme taky udeřili a taky, aby jsme například to utkání 1-0 vyhráli my. Po nádejnom začiatku jarnej časti zaznamenalo Pohronie už druhú prehru a kleslo na predposlednú 11. priečku, pričom má rovnako ako posledné Michalovce 19 bodov. Posledné 22. kolo základnej časti sa odohrá v sobotu 6. marca. Pohronie sa predstaví na pôde FK Senica.